teďka ti dám takový rozstřel, jo, je to A, B, odpovídáš jedna nebo dva, prostě vybereš si, máš možnost, volbu. Tak to je skvělý. Jsi připravený, je to na rozmluvení takový. No, tak pojď. Hele, dům nebo byt? Dům. Box nebo MMA? MMA. Conor nebo Tyson? Tyson. Léto nebo zima? Léto. Slaný nebo sladký? Sladký. Černá nebo bílá? Černá. Je to v pohodě. Tak děkuji za rozhovor. Děkuji vám za rozhovor, já už půjdu. Jezdíš prostě s autíčkem plné zmrzliny na nuku, víš, tak bomba, to byla nejlepší brigáda. To je a fakt dobrá, to ti závidím docela to. Nedává mi se strašně dobrá hláška Kužela, víš, za mnou přišel. Ty vole, Ráďo, on to nedá. Jako on ten je rozhozený. Tyhle, ty budeš mistr světa. Já jsem po obnovený premiéře Carmen utíkala před davem nějakých fandů a schovala jsem se za největšího chlapa v místnosti. Řekl jsi, že tě strašně chtěla, že jsi s ním už zbavit, ale dobře. To... Vítám vás. Vítám už u Tak si začal dobře. To bude zajímavý. Vítám vás u dnešního dílu. To jste nečekal, já taky ne. Hejte se. Dneska tu máme zajímavý hosta. Asi se představ spíš, ať jako ty se jako vychval trošku. Vychval? No, jako musíš říct. Ahoj, to jsem já. To oni nevidí. Jakoby, představ si, jakoby, kdo jsi, vlastně, kolik ti je. A... Ty jsi mě zaskočil, kolik mi? Jo, už vím. Tak ahoj, já jsem Radek Filipy. Je mi 36 let. To letí. Mladíček, nejlepších letech. Přesně. No a jak, co bych o sobě řekl? Jak to říct? Tak závodíš benchy asi, předpokládám. To je ono, ano. Začal jsem benchovat. Hrozně mě to chytlo. Takže tak ty jsi vlastně úřadující mistr světa. Tyjo, takhle to dobrý, to mi to někdo řekl. Vidíš to? Vidíš to? Úřadující mistr světa v benchpressu. Ano. Takže... Tak ty jsi mě představil mnohem líp na sebe. No, ale já už jsem v páté chodím nějaký. Hele, abych první vysvětlil. Já jsem tady takhle oblečený, jo? Tu šáličku si sundám, protože už určitě vím ty komentáře, jakože ježiš, to je debil. Jo, tak to zahazuju. Protože my jsme se měli sejít jakoby v divadle. Nebo dejme tomu kulturáku. Kulturáku. Já jsem to bral jako vážně, jo? Nechtěl jsem například Vágus jako minule. Takže jsem se jako oblíknul. A jsi mě překvapil teda, já jsem se až lekl, říkám ti, že bych se vzal oblek. To bude nějaký jako special rozhovor. Na blesný rozhovor. Ale nakonec jsme kde? Ty tam můžeš říct? Jsme doma. Jste doma. Jsme doma. Jsme doma. Jste doma, my jsme taky u vás doma. Ano, jste u nás doma, kde my jsme doma. Právě sedíme tady vlastně tady bylo Slavíků a všech tý a všeho. Takže... Krásný. Čím my jsme začali? Hele, já si napiju nápadně vody značky Royal. Výborná voda. Výborná je. Nejlepší voda. Ano. Ano. Chutná ti? Je úplně jiná. Úplně jiná voda. A co ty máš za kávu, za šálek? Úplně jinou kávu. Ale tak to mám lučinou kávu. To je nejlepší takže, kávu. To je nějaká novinka? No, myslím si, že tak měsíc. Měsíc to je venku společně s lučiným CDčkem, no. Takže to je úplně novinka. Že já, ta káva je fakt dobrá, protože piju. Já jsem měl, teda musím se přiznat, měl jsem ji, je fakt dobrá. Kdybyste jí chtěl, dá se koupit. Určitě. Koukněte na Lučiny stránky. A jak to je přímo? Instagram, Facebook. Jasně. A je to LB Coffee. Tak to je super. No. Uvidíte vy. Takže. Vánoční dárky. Přesně tak. Pro mámu, tátu, babičku, dceru, pro kohokoliv. Syna, jo, ten, co cvičí, i ten, co necvičí, jo. A tak, já si myslím, že zlepšuje určitě hlas. Když chceš zpívat? Tak takže... já, no, nevím, jestli zpívat nechci, že bych zpíval. Ne, to fakt nechci. Ale ten hlas výborný, tenor. Jako děkuju. Hele, no a my jsme se dostali k tobě vlastně. Ty jsi tady... Počkej, já to ještě tě přeruším, my jsme se vlastně bavili o té Brazílii. Já jsem totiž někde zaregistroval, ano. Že ti nikdo pomalu nenosí dárky. Ne, ty jsi mi přinesl něco? Já jsem ti přinesl normálně kanárka. Hele, je to největší, co tam měli, jo? Ty jsi velký. Je bomba, XS. Ale je to to největší. Jo, tak, no, oni nejsou tak velcí, víš, že bych se převlíkl. A tak třeba jako z divadla, víš, jako tak ta, do já ti moc děkuju, hele. To jenom jako, že máš to jsem opravdu nečekal, jakože fakt ne. Hele, já pro tebe taky něco mám. Schovná ho. Jelikož jsem si říkal, že no, se... Vánoce teď víš, tak dělej překvapivýho. Hele, z vás to užil se kamarádi, nechtěl jsem, ano. Abyste si záviděli. Jo? Rozumím. Prostě on dostal e-book na nohy, tobě jsem pořídil takový e-book na nohy. Chápu. Jo? Jakoby, ne, že bys nevypadal, že cvičíš ty nohy, je to v pohodě. Ale prostě řekl jsem si, abyste si nezáviděli, víš, tady rozumím. Mezi kámošem. A my hodně zkušenem ty nohy cvičíme. No? Jako, takhle teď no. Můžete, koukej, tady máš takový
Jo, to je tvoje přímo. No, to je přímo ode mě, přímo ode mě, jako z mojí hlavy. Z tvojí hlavy, z tvojí stehen. Ale není to reklama, ale jakoby, pověz sám, jestli by se to člověk neměl koupit, když se na tak jako koukneš. Ale už obsah mě zaujal, rozumíš, už obsah je držení těla, takže skvělý. Jo, takže jako, já si myslím, že bomba. Jo. Já myslím, že s tím nome, s kuželem si k tomu sedneme. Že, a mohli bychom udělat video možná potom, jak to budete cvičit. To možná si úplně nechceš, ale... Ale myslím, že si to projdem, no to protahování, to je pecka. Jak ten bench? No ale už jsem hotovej tady, jo? Ty už se jenom protahuješ a já už jsem hotovej. Takže to máme no, takovou... paráda, tak na nohy, ale já teda jako nohy rád cvičím. Fakt? Ale když je ta příprava, tak vlastně na to svým způsobem není čas. Vlastně, proč? No, jakože fakt ty tréninky, seš rád, že stíháš ty, co máš, už to je na hraně, vlastně. Tak na to, že ještě si jdeš... říct šťávu těma nohama, to prostě nechceš, no. Ale už se těším třeba na prosinec, když jsme na turné, tak víš co, Google fitness zrovna na těch daných místech a dám si nohy, dám si prostě to, co se člověk tak zanedbával. No a ty jako takhle, jak cestujete, tak ty si říkal, ty nejedeš kolik kilometrů za rok? Hele, loni 65 a letos tu bude k 70 000, no. To je jako dobrý. Takže jako... to jsme v autě jako požehnaně, no. A ty, když vlastně cestuješ, tak ty furt stěhuješ ve fitkách někde, jako jaký máš třeba? Ale já mám také... typovaný? No ani ne. Nemáš. Já jakoby vždycky si spíš najdeš takovou tu svoji klasiku, takovou, já mám rád ty, takový ty starý činkárny nejlepší, jakože, že se nebojíš tu činku hodit na tu zem, víš, že to není tak jako přesně. Nějak jenom načančaný, jako voňavý, taková fakt ta jak jsme začínali prostě ve sklepe. Nejlepší fitka. Já jako, přesně nám přijdeš chupatej, smradlavý, to všem jedno. Já doufám, že úplně nechodím chupatej, takže ale mám rád tady tyhle fitky. takže cestuješ tady po fitkách a když to vezmeme, hele, vezmeme to úplně jako od dětství. Jo, já to chci taky, aby ti lidi vlastně poznali celkově, víš, jaký jsi sympatiák, víš, a my si vrneme, že jsi jen zlej benčař. Zlej benčař. Jo. Hele, no co ty na dětství, jaký jsi byl dítě? Byl jsi hodný dítě, nebo jsi byl stíkr? Ale já si myslím, že by, na to by se zase měl zeptat mojí mámy, ale já si troufám říct, že jsem byl hodnej. Ale jo. Tím, že člověk asi sportoval už od malička, tak si neměl čas na ty blbosti kolem. Jo. Víš, jako zloby, dělat nějaký nesmysly. Takže vlastně i díky mámy jsem začal už, kolik mi bylo? 7., 6. třída, začal jsem s volejbalem. Tak... To mi vydrželo 16 let, ale bylo to tak před 50 kg. Jo, to... A tak měl jsi jak už jen 2 metry, neměl jsi 4, ne? Jako asi jsem se jako vytáhl, no. Ale ten volejbal byl to nádherný sport, já jsem ho miloval. No. Takže to, za to jsem mámě vděčný do nás. A dostal jsi někam nějak jako... Juniorská repre. Až takhle jsi byl? No, já jsem, víš co, pak přišla vojna. No. A ono to byl takový ten zlom, že jo, 18, 19, teď ta škola a teď vlastně ta vojna a co dál. Mm-hmm. A jak jsme, my jako že jo, kluci, pro nás nic jednou nebylo než sport. Jo. Šel jsi prostě, já budu určitě reprezentant ve volejbale a budu prostě hrát a budu vydělávat těžký peníze. No ale vojna nám to tak jako hezky zastavila. Aha. A pak jako ještě při té vojně si člověk jako zahrál, já si zahrál, nevím, ještě 3-4 roky zpátky. Ale už to cítíš, jo, cítíš ty kolena, cítíš ty záda, ono ta váha, jako... Tak kolik máš váhu? Teď jsem 125, takže říkám před 50 kg, jako. Doslova. To je fakt doslova, no. Ale změníš takže... vojnu, ty jsi vlastně všech chlapců zažil vojnu. Útvar 6292. A byl jsi, jo? Byl jsem, rok jsem měl vojnu a já musím říct, že na ní vzpomínám hrozně rád. A šikanoval tě někdo? Já jsem byl už vyšší, větší. Ty jsi šikanoval. Ne, to ne. Ale k té vojně patřilo nějaký prostě... Šikanování. To neříkám, že šikana, ale jak to říct, jako ta úcta i k těm starším, já si nemyslím, samozřejmě byla vojna a vojna. Jo, já chápu, že naši prostě dědové někde vojny prostě hlídat někde hranice byl určitě mazec, jo. Takže já jsem měl jako fakt, musím říct, jako... hezkou vojnu. Klídeček. Já jsem dělal zástupce náčelníka tělovýchovy. To bylo skvělý, takže já jsem měl vlastně jakoby přístup i k fitku, no? na té vojně. A tam si cvičil, bylo... začal tam jakoby? Já už cvičil při tom volejbale. U toho volejbala byla i vlastně samozřejmě taková ta fáze toho fitness. Jo, ale ne takový, nechci říct, takový extrém jako teď. Jo. Ale byla ta příprava, nebo ta průprava, už byla i ta. No, to muselo, to k tomu patřilo. Ty jsi dělal co za školu? Hele, já jsem dělal v Ostravě. Vyučil jsem se autoelektrikářem, nechtějí po mě zapojit takže autorádio. Takže nejsi úplně takový, ne? Vůbec, to opravdu bylo, jak to říct, k tomu sportu. Jo, odchodit to. Odchodit to. Pak jsem si dodělával vlastně školu dálkově, už jenom kvůli práci, ale škola mi teda nějak úplně nikdy nebavila. Nebyl jsi jako školu. Já jsem fakt jako, furt jsem se tak viděl s tím sportem, ten volejbal, kam mě to bude živit. Ale jsi z Ostravy. Rodilej Ostravák, no a v Praze. Jsem desátý rok, devátý. Desátý rok, to je dobrý. A jaký teda města jsi ještě pro to, probydlel?
Ale vlastně jenom tyhle dvě? Jenom si byl To šlo prostě raz na raz. A co tě prostě se vedlo? Nebo proč jsi šel? Ale změna. Víš co, já už v té Ostravě, tak mě přišla jako, nechci říct malá, ale potřeboval si jít někam dál, potřeboval si jako, a Praha mě lákala jako vždycky. Tak vás vždycky Praha láká jako ty náplavky. Říkaj, ty jsi Praha? Jo, jsi ten jedinej rodilej Pražák. No, já vždycky ty náplavky vás jsem pozval na to pořadu. Abyste si nejměli, měli co říct, no ale... Takže studium jak máme. A ano. Pokračoval jsi nějak dal studium? Ne. Ukončil jsi to už. No, ano, ano. Pak vlastně fakt jako po té škole, když byla ta vojna, no a po vojně, že jo, co dál, když ten volejbal úplně nevyšel, tak jak by si člověk představoval. Byla dokonce, měl jsem vlastně i podepsaný jakoby smlouvu, ale to byla taková ta smlouva, nesmlouva o tom, že jsi se jako se ti upsali, ale neuživil by se s tím. Víš, že k tomu bys ještě musel mít nějakou práci, takže to samozřejmě už byl takovej zlom. Ale nelitu, volejbal prostě mi doprovází celý život a byl a je to nádherný sport. No. No a pak teda, co nějaký brigádničky nebyl? Pamatuješ si třeba svůj první brigádničku? Pamatuju, ale pamatuju si... Hele, jenom říct, že to skáču, napiju se výborné vody. A klidně povídej dál. Hele, byla to zinkovna na Nový Hutí. Zinkovna. Co znamená, tak nevím. Máš vlastně pozinkovaný jakoby různý ploty, jo? Součástky, které se namáčely do takových kádí plné zinku. Taková jak kdyby stříbřenka. No a samozřejmě, když se to vytahovalo ven, tak na tom byly takové ty kapky, které se museli obrousit, aby to mělo jako hladku. Tak to byla moje první brigáda. Tam jsem teda týden jako makal. Týden, to si moc nedalo. Ne, to bylo jenom týdení, to bylo takové přes ty různé agentury. No ale pro mě byla nejlepší brigáda, když jsem dělal u... Pamatuješ si ty zmrzliny, nevím, jestli to bylo i tady v Praze. Je to Family Frost, jak jezdilo to autíčko. Měl žlutý auto, tak to já zmrzlinář. To bylo dokonalý. Tenhle sok mám jak vyznání skoro. To bylo prostě, jezdíš prostě s autíčkem, plné zmrzliny na nuku, víš, tak to byla nejlepší brigáda. Ty a fakt dobrá, to si závidím docela to. Oproti zinkovně, ale to bylo fakt několik let. No to se nevím vůbec. To je bomba. Myslím si, že dodnes mám ještě někde zmrzliny nebo tam tu schovaný. Hele, no a co pokračovat dál? Jaký práce? Vlastně ty jsi teď jako, dejme to, profesionální atlet? Můžu tak nazvat? Nebo to čemu se věnuješ? Jakoby pracovně, když to je řeknu. Pracovně. Tak já vlastně, že jo, pracuji víceméně pro Lucku. Jsem jakoby road manager, mám prostě na starost její, jak to říct, dopravu, ten komfort kolem cestování, ty věci kolem ubytování. Jo, přijdeš vlastně na ty místa těch koncertů. Tak samozřejmě se staráš i o její bezpečí, jo, aby opravdu... Tak ze 4 metrů na 130 kilama, si myslím, že to... Se sám sebe bojím, viď? Vždycky, že to bylo, dobrý, klip, pohodě. Jo, takže spíš jenom o ten... Fakt jedním slovem se to dá říct asi komfort. Jo. A teďka teda, dejme tomu, že máme problém po školu, no, aby jsme byli dál. Máme problémy teda, že studium dám pokračovalo. To skončilo rychle. Ale nějaký další sporty dělal jsi někdy? Jako mám ten volejbal. Ale atletika, ale to snad dělal každý na základní škole. To byla taková ta povinná. Já jsem byl tlustý. Já jsem nebehal. Tak my jsme tu atletiku dělali v té škole. A to byl nějaký sprint, jako daleký, takový to prostě... Taky já jsem nemohl, jako nemohl. co jsem nedal? Sprint ani skok daleký. Já to daleký, tak to jsem skákal znovu. Co hod koulí, třeba, jako víš? A ten mi možná špel? Krkeťák. Víš, jak já byl těžký, tak mohl jsem to zahodil. Jsem to zkusit, kamaráde. Škoda, prohoupil jsem. Ne, jinak jako fakt ta atletika, ale to bylo takový, že jsi to fakt zkusil. Jo. Ale opravdu ten volejbal mi doprovázel celý život. Tam byl opravdu pro mě jenom ten strop. Ten máš třeba nějaký záběr nebo nějaký fotky, jestli volejbal? Ale já jsem, nedávno jsem říkal mámě, jestli třeba fotky ještě jste vojny, já našel jednu jedinou. Jo. A na vojnu jsem si vzpomněl teďkom, protože jsem našel vojenskou knížku. Víš? Já jsem se vyděsil, prostě tam máš fotku, kde ti bylo, já nevím, 14, protože se k odvodu šlo snad 15 letech. No. Říkám, no to není možný. Už jsem zase jako zaklapnul a schoval, říkám to na památku. Ty jsi vlastně ještě chlap, že jak jsi teď říká, že vlastně ty lidi, co už nebyli na vojně, už nejsou chlapy. Ale já neříkám, že to bylo jakoby pro každého asi, že bys musel být 2 roky někde zavřený. Jo, jo. Ale jako 3 měsíce si myslím, že by asi jako každý ten kluk, myslím si, že jo. Jo. Aby tě to naučilo nějaké úctě jakoby k nadřízeným, jo. K nějakým prostě a vůbec respektům lidem. Jo. Já mám pocit, že dneska i v těch školách, když vidíš, co si dneska ty děti dovolí těm učitelům. Pro nás to byla vždycky autorita, rozumíš, učitel, prostě pro nás, Ježíš Maria. Jo, dneska mám z toho takovej zvláštní pocit, no. No a když jsi, hele, bavili jsme se o těch autech, nebo jako vlastně doprovádíš. Co ty auta? Hodně jsem své první auto, co ty řidičák, dal jsi ho poprvý? Dal jsem ho poprvý a dělal jsem se ho vlastně, když jsem byl na vojně.
Jo, tam? No. Takže vlastně to bylo na poprvé. Tak auta, já si myslím, že chlap má udělat řidič na poprvé. No, to bylo pro nás, pro každého prostě, že no, se stěšil, až ti bude 18, až budeš moct jít do té autoškoly. Ale auta, já jsem měl 125, mm-hmm. No, a když už jsem měl favorita, už jsem byl frajer. To už jako, přesně tak, jako, že favorit, to byl skvělý. A pak to pokračovala dál, jak to máš dál, máš pamatuješ si nějak ty auta? No, pro mě bylo nejkrásnější auto Golf 4. Jo. A to jsem byl vlastně už jako v té Ostravě, už ti bylo víc, jo, takže Golf to bylo. Víš co, to až to modrý podsvícení, prostě, jo, to červený ručičky, ježiš, to bylo nádherný auto, to bylo nádherný. A teď máš aktuálně? Ale teď máme samozřejmě sponzorský auto, protože teď jako jsme v nějakém Mercedesu. Ale jako ten sponzor nechce sponzorovat i třeba nadějního moderátora? Zkusíme se zeptat. Určitě bych byl rád. Hele, já ale přiznám se, že víc než auta jsou pro mě motorky. To je prostě taková srdeční záležitost, že to, motorky. No. Jako do těch 28 jsem takový ten pitomec, takový ten, víš, R1, GSX Zero. Prostě fakt ty pilky, víš, takový fakt, ten... No. Kolik si jezdil třeba nejvíc? Samozřejmě bychom si řekli, že to se to může, jakoby. Jako kdyby se to mohlo. Kdyby se to mohlo, kolik by si mohl tak jako asi tak jezdit? Třeba 280 si myslím, že bych mohlo asi jít. Mohlo by to být. Mohlo by to jít. Jo. A bál bych se, kdyby jsi takhle jel rychle? Bál bych se určitě. Měl bych z toho respekt. Ale hele, to fakt, to člověk si asi tak nějak jako blbnul, ale dneska už ne. Ne, už jako asi tak jako užíváš si tu cestu, že jako stovečkou pěkně a kocháš se tím a najednou zjistíš, co všechno ti vlastně unikalo, když jsi jel 400. Když jsi jel jako rychlej, jo. Že kdyby se to mohlo. Jako, kdyby se to mohlo, tak ti to určitě unikalo. Jako. No ale motorky, to je srdeční záležitost. To, a teď máš jako, nebo co máš? Máš nějakou jako motorku, kterou by si řekl, víš, jako takový ten tvůj prostě... Tak mám. Takže to máš. Takže to mám. Harley. Harley, to je prostě Amerika, to je úplně nejvíc. Tak jako americký auta, tak prostě Harley. To je pravda. To je prostě, to patří, já nevím, to je asi to nejlepší. Jo, tak no, pro mě je to teda jako ten strom. To věřím. Samozřejmě se budeš vždycky dohadovat s klukama, co jezdí na BMW, ale je to prostě, buď to miluješ, nebo to nemáš rád, to jsou... No a mně se jí Nitrot třeba. Nitrot tam jasno někdy? Ne. Já byl breakoutově, ale to, jak jsem ti už vlastně vyprávěl, že zase musíš i zvolit něco ke své výšce, víš. Já jsem na to sednul a bolelo tě celé tělo, záda, jakože... Tam ty říct, to tady, tak nebo jak jsi to držel. Jsem se jezdil takhle, že? Říkal jsi, ve dvou jsme jezdil. Nic moc, jakoby. Jo, ale jestli je něco, tak je to ten svět vlastně z motorky. To je nádhera. To je takový relax. Jako fitko a motorka, člověk vždycky zrelaxuje. Já nebojí se třeba na českých dálnicích. Já třeba bych měl respekt, víš, že kolik jdeš v autě a někdo tam střelí. Na Harley nejezdíš po dálnici. Nejezdíš. To tě nebaví. Víš co, na tu dálnici najedeš opravdu, když musíš. Jo, a není zbytí, ale užíváš si prostě naopak ty serpentiny. Jo? Užíváš si ty cestičky přes ty vesnice, že fakt si to užíváš. Tamhle si dáš kafíčko, zastavíš se na pohodu, no to. To je bomba. S klukama takhle to. A když teda motorkář samozřejmě. Co ty, a nějaký klub jako motorkářský? Jsi člen nějaký? Ale já jsem jakoby sacař a patřím do té Ostravy, takže vlastně mám jsem takový jako zpřízněný s ostravským Harleyem, takže oni mají samozřejmě svůj klub a nějak mám pocit, že k ním prostě jako tak jako tíhnu, přilnu a tam mě to baví. Víš co, ono, my jsme tady s Luckou loni dělali harlejácký sraz tady v tom kulturáku. A to jsou tak skvělí lidi, jo, že i holky vlastně se odsud bály, si řeknou, ty brďo, motorkáři, víš, takže to bude průser, to bylo prostě, ale naopak, to jsou strašně vzdělaní lidi, strašně jako féroví, upřímní, hodní, jim přijedou a opravdu se k tobě chovají tak jako laskavě, protože vědí, že ta motorka je součást jejího života a jsou takový, mám pocit, že jsou víc free, že si to dokážou ten život fakt užívat, jo. Tak mám takový hobby koníček, ne? Taky něco přesně fitko. Přesně tak. Ano. Jo, no a hele, k motorkářům samozřejmě ale patří, říkají, že jsou slušní lidi. Ale tak já to vidím jako rovačky, že jo? No, ale všechno. To si myslím, že tak určitě se asi najdou takovýhle jako nějaký gangy, nebo jak to nazvat. No, jak jinak, samozřejmě. Ale to si myslím, že je skupina lidí tady tohle, co si opravdu užívají ten život na té motorce. Jsou rádi, že se prostě můžou sjet s těma kamarádama. Dělat si výšku a prostě pak si sednout někde, dát si prostě to pivko, pokecat o životě. No a co ty teda, když tak dejme tomu pivko, co ty a party? Když to vezmeme jako za mladá. Ale já jsem Ostravák. Takže
Takže jako Stodolní, to je taková ikona, ano, ale samozřejmě ne. Nějaký party proběhly, ale teď jednak na to není čas a nemám na to ani chuť. Už jako nejsiš. Jakože, třeba já jsem tak rok a půl, dva roky, že jsem si nedal fakt ani panáčka. Jako přes to léto, že si dáš, ty si dáš radši Birela, protože jsi většinou open, jo. Ale nejsem asi jako teď už jako typ na party. Bys to jako, a dřív se byl, byl jsi, když jsi byl malý, tak asi já, jako... Jako mladý kluk, prostě určitě každý, že jo. Jakmile měl občanku, tak si myslel, že jsi nesmrtelný. Bylo ti 18 a prostě pojďme a tahy, jo, Stodolní. A... Jako dvě, že jo, tam přesně Stodolní. No, tam jako to opravdu žilo. Jako to. Tomu ses vlastně nemohl vyhnout, tak, aby si chtěl. Tomu asi ani nešlo. Nešlo, jako by ty to táhlo prostě jo, do toho centra, že tomu se nešlo vyhnout. Samozřejmě, dáváš si, připijím, dobrá. Nejlepší vodu. Připijeme si nejlepší vodu. Není už to moc? Mám to vybít celý, si říkal, ne? Hele, jako zabrousíme do toho, co samozřejmě teď mě zajímá, jako jsi uřadující mistr světa. Takže, viď, je to hezký. Jako zvláštní pocit. Chceš to slyšet ještě jednou? Pojď ještě jednou. Jelikož jsi teďka uřadující mistr světa. Hele, jaký je ten vlastně pocit? Vnímáš to nějak? Prožíváš to nějak? Tak, hele, pro mě je to, jako, pocit je fakt opravdu zajímavý, hezký. Tak. Ale já jsem si jel prostě za závodí, dal jsem si zkusit něco. A ono to nějak vyšlo. Jo, že... A vy jste byli teda v Brazílii? Ano, ano, to bylo... byl to Florianopolis. A teď úplně neřeknu tu federaci. Taky nevím. To bych kecal. A teď asi nebudu volat Kuželovi. Jo. No, takže prostě byste se a kolik tam dal teda na menší? Ale vyšší? Jako nakonec by tam fakt stačilo podstatně méně, nějaký 195 kilo. Pojď, Stofan! Pojď, ty vole! Jedem! Pojď, oni! Stav! Prez! Pojď! Kluci! Já jsem teď nějaká, ta moje osobka je teď asi na 210. Hele, na to, že to dělám 6 měsíců, no, 7 měsíců, tak já jsem spokojený. Já jsem fakt spokojený, užil jsem si to a hlavně mě spíš třeba překvapil, to byl místní šampion, kluk mojí té váhovce, tak říká, já jsem měl z něho pocit se trošku jako zalet, když přijela Evropa, my tam totiž byli jediní Evropani, my čtyři. Evropaní z Čech. Takže asi jako sympatia. Už si rozhodně, vy vypadáte, vy jste vypadá jako parta různě lidí, s kterýma chceš jít do konfliktu. Chceš já jsem si, že si to mysleli i Brazilci. Já jako, to určitě. Jako, jak říkají, že Brazílie je nebezpečná země, tak my jsme byli jako celkem v pohodě. Nedivím se. Jo, ale překvapil mě právě, že to místní šampion, měl jsem z něho pocit, že mi chce prostě sestřelit hned prvním nějakým pokusem. Jo. A to byl takový jako, že největší konkurent. Tak naložil na první pokus 220. Já říkám, aha, tak to bude zajímavý. Hele, a ho to vyplo. No asi. A víš, jak to máš s prvním pokusem, prostě když nedáš takovou tu svoji jistotu, jo, tak tě to rozhodí. Rozhodí tě to. Řeknu, aha, no tak já jsem šel ten svůj dobrý na pokus, tak jsem se tak jako, nechci říct na pohodu, ale šlo to. No a teď přišel on na řadu s tím svým druhým, tam už nemůže snížit, jo. Máš nastavený ten limit a nemůžeš dát dolů. Nemůžeš dát dolů. Jak mě ho napíšeš a už jdeš, tak to je ta tvoje, opravdu ten první pokus má být tvoje jistota. To můžeš zvýšit, ale nemůže snížit. Aha, to jsem třeba nevěděl. Tak. To je, víš co, to je, najednou tě to rozhodí a teď si řekneš, aha, tak druhý pokus nedal, mi se strašně dobrá hláška kůžela, víš, za mnou přišel, ty vole, Ráďo, on to nedá. Jako on ten je rozhozený, ty budeš mistr světa. Tak samozřejmě, jako, myslím si, že přecenil cíly, víš, jakože, a třetí pokus ho teda fakt, jakože, mám pocit, že se jenom vysadil z toho stojanu a zase ho nasadil a skončil. No. Takže to bylo pro mě vlastně trochu i strategicky, ale já jsem si šel prostě zkusit tu svoji takovou tu jistotu, víš, takže a za závodit si prostě s místním šampionem bylo takový jako zajímavý. No a co pak oslavička nějaká tam v Brazílii proběhla nějaká? Ale oslavička, tak v Brazílii dali jsme si teda, já jsem si dal mojito jako s alkoholem, já jsem se rozšel, ale oslavička, víš co, já už jsem se potom těšil hrozně domů. Víš, taková ta oslava, že můžu s Luckou prostě si to tak, no a nám se samozřejmě ta cesta ještě dost jako znepříjemnila. My jsme letěli z toho Florianopolis, no a letadlo mělo 45 minut zpoždění, tak nám uletělo to za oceánské letadlo. No a těžký problém tam. Najednou ti Brazilci,
Já jsem měl s sebou Filipa, vlastně syna od Lucky, ten umí geniálně angličtinu, jo, to se prostě, to se fakt jako hodí. A ty neumíš anglicky? Jako domluví se, objednáš si jídlo, jo. Domluví se, ale hi, pak řešte... I want some burger. One burger. One burger, one cola. Thank you. Přesně. Ale víš co, tak a přesně jsme jenom zjistili, jak se ti to hodí, jo, jo. Pak řešíš letenky a najednou, jo, problém. Neumíš španělsky. Ale to byl vlastně portugalsko-španělský jazyk, no, no. Řeknou, že ti řeknou jako na rovinu, neumím anglicky, jako, a vůbec se s tobou nebaví. Ale takže problém je, že jsme se to vlastně v São Paulo museli ty dva dny prodloužit, tu cestu, no. Takže samozřejmě už to tě takový jako trošku rozhodilo, víš, už jsi byl nastavený, už jedeš domů, jo, a takže ty dva dny, ale my jsme říkali, hele, chápu, když vám tady odvážíme prostě ty medaile, tak vám to chtěli prostě zepřít. Vy jste to odvezli všechno, ne? Jako... Kužel tam vyhrál všechno, klasicky. A Kužel, to je... Tam jako si myslím, že nepočítali, že prohrál, jo, to jakoby, ta jsem jako vyrovnal překvěkl, ale... Ono to bylo úplně geniální, tam byla krásná jakoby, ta atmosféra i těch lidí. Já mám čím dál tím víc pocit u těch kluků, ale vnímám to i u vás jako u kulturistů. Vy nejste na sebe zlí, vy si to jako vy si fandíte. Jakoby, no, jako je kde. Nebo mám ten pocit, no. Jo. Tak vím, že třeba tady ti kluci opravdu s takovým tím respektem a zatleskali ti. Víš, že ten pocit tam byl jako fakt hezký od nich, jo? Že si cítil, že nejsou na tebe nějak protivní, nebo že by ti to nějak nepřáli, naopak, všichni se točili na to video a bylo to takový jako zajímavý. Jo, že mi se líbilo to prostředí, že bylo jako by přátelské. Jo, tak jako jistá rivalita tam určitě je, ne? Rivalita, tak určitě, jako určitě, ale zase ta... jako opravdu ten respekt taky. Jo. Že tě prostě nesnaží se tě tam. A tak u vás je to jinak, víš, u vás je to tak, že prostě přijdeš, zvedneš, vyhrál si. U nás je to horší v tom, že přijde 6 lidí. Jasně. A ty máš hezký bicepsík, ty máš hezký stehínko, tak asi se mi líbíš víc než ten, co má stehínko takhle, víš. No jasně. A to je horší, víš, že určitě, u nás je to, u vás mi se líbí právě u powerlifterů a u vás takovou stranu, že prostě tam máš jasný, zvedl jsi, nezvedl jsi. Je to o tobě. Jakože buď tu sílu máš. A nejde takový to, že se slíbil třeba s něčím, vůbec se nelíbil. Jasně. A pak tady valita samozřejmě, pak, že samozřejmě to řeší, že jo, subjektivně, no a to je ono. Ale to je jeden z důvodů, jako strašný respekt máte jako můj. Jo, no, jako ta kulturistika, vím, že když jsem teď viděl Vojtu Korytenskýho, no. Prostě jak on dokázal za 10 dní, teď zesekal tu váhu, já si říkám, to není možné, najednou to všechno tak jako na něm vyleze, říkám, fakt lobok dolů, a teď ty vaše krabičky, jo. jako ne. Ne, nešel by se tam. Já mám rád jídlo. To já taky. Rozumíš? To je to teď vlastně. To je mazec. Já vás tak lituju, a když jsem ho ještě viděl vlastně i toho Vojtu, teď o Vojtovi, protože teď se připravoval, jo, tak jsem ho jak v tom fitku, vlastně jsme se bavili a říkal, no to není možné. Klobouk dolů, protože jestli něco, tak u mě máte obrovský respekt za tohle. Ale to je přesně, co závidím zase já vám, že přesně, ty přijdeš, já jsem koukal na Kužela, jak byl v té Americe, ty přijdeš na soutěž a on si tam jede burger, víš, před soutěží pohoda. No protože má ještě jako, no, víš, má čas a ještě může něco tam na. A my přijedeme a chcípáme, že jo. Ještě nepiješ, no jasně, víš a všechno. No jasně, jasně. A neužij si to, ale vy si to vlastně užijete. Ty fakt jdeš na výlet, zvedneš si to, dobrý, bomba. Na tohle sníš, co ti dá. No, a to je právě bomba, jako... víš, a to jako zase se mi líbí mě jako sympaticky. A ty jako, co ty jsi jídlo? Jak ty jsi jenom s jídlem? Hele, tak samozřejmě jako snaží se to trošku jako povídat, jako že nejdeš páté přes deváté. Máš nějaký daný, že jo, prostě víš, že potřebuješ jo. To maso, potřebuješ prostě ty sacharidy. No samozřejmě, když jsem řekl Kuželovi, hele, teď jak ta váha trochu padá, tak jsem začal popisovat, co jím. Hele, to jedí holky. Ty musíš fakt ty přidat. Ale jakože toho masa bylo třeba málo jakoby sacharidů, víš, že málo těch bramborů. Kolik třeba sníš? Popiš nám tvůj den. Teď už jako víc. Hele, tak ráno prostě si dám, většinou si dám nějakých 6 vajíček. Ty vajíčka jsou takový nějak, že mi to chutná, víš, že to není, že to musíš, ale že mi to fakt jako chutná. Dáš si nabít způsobu jednou volské okna, víš, jednou ty míchany. No, pak si většinou dávám, že jo, samozřejmě od Extrafitu. To dělá dobře, protože... Ale ne, hrozně mi chutná, vlastně, jako dávám si, teď, když byla ta příprava, tak jsem dokonce dobrých 10 let jsem do sebe nedal sacharidák. Jo. A teď jsem začal i sacharidákem. Ne, protože je dobrý. Je fakt jako dobrý, ale hlavně jsem cítil, že je potřeba. Jo. Že najednou prostě, víš co, jak jsme furt na cestách, jak toho je hodně, nemáš moc toho času ještě na to jídlo, tak pro mě je to vždycky záchrana. Jo, ten shake, prostě máš v autě prostě. A co třeba breaky, to jsi neskoušel, tak si to je dobrý. A ty já moc nemusím. Jako nemusím to vůbec celkově jo, kaše. Jako kaše. Jo, já rýžové kaše a tady tyhle ty ovesné vločky, to mi úplně nejde. Ale samozřejmě. Ale už si myslíš, že to bude dobrý. 100%. To nemůže být špatné. Ne, tam ty. Co to nejde, aby to bylo. Tak to je jasný, že jo. Ne, jsem fakt jako s tím spokojený, protože mi to jako jednak mi to chutná, a vím, že mi to pomáhá. Takže svačina je prostě tenhle shake, ten shake. No a v oběd klasika, prostě fakt fláko ta masa. Kolik se dáváš jako masa? Jako 500-600 gramů dám.
No. To je docela pořád. No, najednou, většinou se třeba ještě rozdělím, že si to za hodinku dojím, protože ono už jako, teď mám strašně na ty pečený brambory. Jo. Dáš to jenom na ty plátky do té trouby, 25 minut a máš hotovo. Jo. A kolik si dáš takhle třeba? Kilíčko k tomu, ne? Kilíčko bramburek, půl kilíčka masíčka. Ty brďo, a jdeš se lehnout. Spinkáš pak. A jdeš se lehnout. Takže tak nějak se snažím, ale na čím ujíždím, tak je sladký. No tak to. Jako jestli něco, tak prostě jako cheesecake, tady tyhle věci, to fakt můžu. Jakože dortičky spíš. Dortičky. Já jsem třeba na zmrzliny hodně. Na zmrzliny. A tady to asi umrzlo, jak jsi byl zmrzlinář. Ty zmrzliny byly furt. Ne, já fakt ujíždím na dorte. Na dortech. Jako od Lučiného bráchy vlastně jeho manželka, tak je cukrářka. Co se nemohl nic lepšího přát. Ty jsi to jsou dortičky, jako víš co, ty štrůdly a tohle, no to je geniální. To já fakt mám rád tady tyhle věci. No to věřím. Takže se na něčem ujíždím, tak tady to sladký, no. Sladký. Víš co, zase fakt jako nemusím si dát panáka, ale dám si to sladký, dám si dort a... Já taky oslavuji jídlem. No, to je pro mě nejlepší. Jo. No a teď vlastně jsme tady, teda jsme u Lucky. Nebo vás, nevím, jak mám nazývat, jakoby. Až bys to nazval. Ano. A tady víme samozřejmě všechny, chtěl jsem říct poháry, ale... Asi způsobem, ano, jako jsou to ocenění a poháry, no. A hele, jak byste se vlastně poznali? Hele, poznali jsme se, byla to náhoda. Navíčka. Byla to náhoda, když jsem pracoval na pražském magistrátu, tak samozřejmě pod magistrát patří i divadla. Jo. Tak já vzal vlastně mámu, to byla obnovená premiéra Carmen. Takže jsem vzal mámu do divadla, užili jsme si představení. No a většinou tam je po těch premiérách nějaký rautík. Yeah. Říkám, pojď máme, dáme si prostě jo, chlebíček. Tak a byla to taková náhoda, já jsem byl otočený prostě zády do toho atria a najednou mě objal někdo ze zadu. No a ono to byla Lucka. Víš, jako nechte nás tady, my jsme tady jako s mým novým... partnerem, se tak jako kouknu, zaskočený, víš co, to nečekáš, no, to jo, rozumím. Víš co, to tak jako takhle náhoda, no a pak nějak slovo dalo slovo a my jsme se tak... Jasně, slovo dalo jako, slovo. Nějak to prostě hezky pokračovalo, no a výsledek vidíte teď. A jak jsi spokojený? Ale neměnil bych. Měnil bys. Jako, takhle. Neznám úžasnější ženskou. Rozumím? Jo, to a ty je... vážně? A ty fakt vážně. Není, nestojí to. Ne, fakt, jako myslím si, že... Ale každý vztah, že jo, vychytáváš to, nějak si to, ty kolečka do sebe zapadají. A najednou, když se to sedne, tak máš pocit, jak si bez toho mohl být. No, no. Já myslím, že když to štěstí v životě máš a najdeš toho partnera, tak je to nádherný, tak je to úžasný. Ta podpora a to všechno, to je dokonalý. To chápu. A podporuje tě jako takhle sám? Jo, já mám pocit, že mě podporuje víc, jak já sám sebe. Jo? Fakt ta podpora je úžasná, hrozně mi fandí a prostě víš, jako když to cítíš potom od toho partnera, tak ti to jde všechno i líp. Jako, to je ve všem. To je ve všem. Prostě podporu. A ty, jak ty koukáš jako takhle, víš, tak jako třeba pro mě je to úplně zážitek, to je jako bejt vůbec, nejme rozumím. Jo. A jak jste jako vnímal ty tohle? Já nevím, jestli jsi byl zvyklý jako na show business, když tak řeknu, nebo ne? Ne, vůbec. A víš, jakoby, že se toho spadnu, no, a najednou jasně. Jakoby... Kluk z ulice, no? Kluk z ulice a najednou vlastně... Kluk z ulice? Ty jsi hrál v ulici? Jo, počkej, teď byl dobrý ten právě, Jakub, no, ten fakt klobouk dolů, ten se mi hrozně líbil. Ten je skvělý, já jsem hned jak Češi reaguju na nějaký videjko. On vyhrál... No, Octagonu, teď vyhrál. A teďka, co čekáš, že to kluk z ulice? No právě, proto jsem to říkal, víš, to bylo geniální. To byla bomba. No, takže tak to jsem odbočil, ale jako úplně jsem z tohoto světa byl mimo vůbec. Tom, víš co, to fakt jako, ale mělo to tak být, tak to tak je. No, a jako jak to vnímáš teď, už jsi s tím jako zžitej? Ale asi na to úplně, jako na tu pozornost, jako kolem, jako se nedá asi úplně zvyknout. Víš co, je to, naruší to tvoje soukromí, ale já si myslím, že s Luckou nám to všechno tak jako hezky funguje, že my si jedeme takový ten náš příběh a tam je nám dobře. No a co třeba, když takhle vidíš jako zpívat takhle, jak máš nějaký pocit? Nebo jako... Ale po každé mám husí kůži, jako, takže to je, víš, když vlastně Lucka má koncert, tak jsem prostě vzadu u toho pódia, vlastně dohlížíš, aby všechno bylo v pořádku, jestli není něco potřeba. A my už máme takovou tu komunikaci, jenom takový ty boční kontakt, už víme, jako, hele, klimatizace, nebo cokoliv, víš, jakože, takže už máme tak, jako mám pocit sehraný, že, no. A užívám si to, teď se těším na to vánoční turné, víš, to jsou písně, které jako baví. Yeah. No. A co třeba, když byla v talentu, tam si vlastně... Ale já na ten talent úplně jako nekoukal. Mě to jako...
Mě to asi jak nějak nebavilo. A není to třeba kvůli moderátoru, nepotřebuje tam moderátora novýho? Jakože by... Hádáme dvojici. Vidíš, jak by to bylo? Třeba se někdo chytne, ale by tam tak. Tak, dobrý večer. Ne, mě to, já jsem asi nikdy nebyl na tady tyhle soutěže. Jo, takže nevnímám. Víš, že, mám pocit, že už jich je moc. Jo, už to furt bylo. Ale myslím si, že Lucka tam byla prostě nejlepší. Co jsem mohl čekat za odpověď, jo? Máme se nějaké otázky, takže. Hele. Co ty třeba ostuda? Jsi jako stydlý? To je dobrá otázka. Nemyslím, že jsem úplně stydlý. Nebyl? A co třeba s ženama? Byl jsi jako Casanova, nebo jsi spíš jako... Casanova jsem nebyl. Nebyl? Spíš jsi ale... byl lovem teda. Jsi jako oběť. Ale já si myslím, že to bylo tak 50 na 50. Jo, takhle. Víš, diplomaticky z toho vybruslíme. Ale tak samozřejmě, jako úplně jsem se asi nebál, že bych jako někoho oslovil, ale že bych za každou cenu někde tlačil, to ne. No a co ty třeba, a co to třeba kámoše takhle na to, že vlastně jsi s Luckou, tak to muselo být nejenom, že jako wow, nebo jako... No jako tak samozřejmě byli překvapení, to si myslím, že to nikdo nečekal. No, a co třeba máma, že tak máma... Tak vlastně byla u toho, viď? Moje máma byla vlastně u celého toho zrodu. Ne, máma, to je spřízněná duše, ta nám hrozně drží palce, fandí. Tak to ta Lucku miluje, takže tam, hele, tam je to naprosto v pořádku. No a hele, jsi jako 4-metrovej, že jo, 130-kilovej frajer, bojíš se něčeho? Já nesnáším hady. Nesnášíš hady? Ne. A nějaký jako jiný věci? Třeba kdyby jsi tak jako neúspěchu nebo vyhoření? Nebo... Ne. Hele, i neúspěch, když třeba budeš mluvit o tom sportovním, to přece životu patří. Jo. Jako práci, že, no určitě. Jako myslím si, že ze všeho nebo z každého nějaké prohry si něco odneseš. Mm-hmm. Myslím si, že to patří k tomu životu. No. A bál se z toho showbiznisu, jako že do toho půjdeš? Bál se z toho, měl jsi nějaké obavy? No, měl jsi něco, z čeho se přesně bojíš? Nebo jako, víš, co jsi věděl, že bude jako nějaký zlom? Nebo... Teď jako, já mám vedle sebe tak silnou osobnost, kterou je Lucka, že jsem se nebál. Prostě jsi věděl, že máš štít. Že mám, jako, co se jako tohohle týče, tak si myslím, že Lucka je opravdu jako v tomhle jako výborná. A co třeba ty a tvé plány jako do budoucna? Máš nějaký jako, viděl něčeho, co bys chtěl jako třeba nějaký cíle, jako splnit si je? A cíle? Aby byla Lucka šťastná. No, hele, nemám. Já prostě, jako, myslím si, že když máme tak jako hezký, spokojený život, tak vlastně nikdo neví, co bude za rok, za dva. Ale že bych měl dané, že tak prostě do roka, do dne chci mít tohle nebo tohle, to ne. Takže žiješ v přítomnosti. Určitě. Žiješ v přítomnosti. No a co ty třeba nějaký trapasy? Trapasy? Pali se nějaký tvůj trapas, jakože, ať je to s čemkoliv, ať je to žena má v práci, s kámošem a cokoliv, nějaký tvůj trapas. Ty, který... můj trapas, jo. Tak to ne. Nemáš. Já si fakt nevybavuju žádné. Trapas, ty brďo. Já si třeba vzpomenu, když si vzpomenu, tak... Dobře. Hele, a co nějaký věc, hele, nějaký tři nejoblíbenější věci v životě? Víš, jakože, ne jako věci, ale jako situace. Nějaký tři nejlepší. Víš, máš tři, ať jsou tři. Ať jsou tři, nejoblíbenější. Lucka, chápu, škrtnem to dvě. Dobře ty. Ano, tak tam samozřejmě to zabroušel. Takže je člověk zdravý. Ano. A jakou situaci? Víš, situace. Já to chápu, jakože tyhle, jakože... Jo, to jsou, jasně, rozumím. Ale jako situační, jakože jasně, že jsi poznal Lucku, tak to bude jakože samozřejmě jako to střel, asi jako střela, ano. Hele, čeho si třeba hrozně vážím, tak je vztahu s bratry. Ano, máš bratry, jsi mají neproblém. Vidíš to, mám dva mladší bratry. Navíc budu strejda za chvilku. No tak. No, takže toho vztahu, nebo vůbec celkově vztahu prostě s mámou, s bratry, to je asi jako fakt jako hrozně důležité. A... Což ale zase není situace, ale není v pohodě. Pojď, třeba něco. Já nevím, hele, jako třeba něco, jako, takže si vyhrál mistrovství světa, nebo já nevím, víš něco v tomhle stylu, jakože... Ale já neměl nikdy jako ambice jako závodit. Neměl, takže to bylo... Já vlastně s tím přišel kužel, že jako ať to zkusím, ale já si nemyslím, že to pro mě jako úplně, jak to říct, jako... Jako nějaká úplně životní. Ne, jako že to prostě potřebuju. Jo. Ne, to vůbec ne. Je to pro mě to jako opravdu jako vůbec to cvičení je takový, je to koníček. Beru to jako koníček, beru to, že se tam člověk odreaguje, jo, ale že by to bylo to know-how, které člověk potřebuje, to není. Tak jde, kam se můžeme zabrousit? No, víš to? Třeba... Furt koukám na ty rybičky, víš, ty tak jako uklidňuju. Tak třeba to bylo, že máš akvárko, ta situace. Hele, máme akvárko a máme zlatého psa. A to je zlatého psa? Jako no jako, zlatýho? Jakože je hodnej. Já myslím, že je fakt zlatý. Třeba jo, že je hodnej. No a co ty třeba nějaký pořady? Byl jsi už v nějakých pořadech? Že jsi třeba fakt bál, jakoby stres, víš, jakže nějaký pořad by jsi říkal. Ale ono, já jsem se bál i tebe, jako, jo.
Víš co, ono, kamera... Já ti pak dám peníze, nebo ti zapracu. Ale samozřejmě, jako člověk má k tomuhle nějaký respekt, jo? Jako, jo, to si myslím, že určitě. Ale pořád, já mám pocit, že pokaždé, když mluvíš na nějakou kameru, tak jsi z toho takový nervózní, víš, že... A kvůli čemu? Třeba, boj, co ty a hejtři, když to řekne, nebo hejtři, víš, jako... Neřeším je. Neřešíš to. Hele, žiju si svůj život, jo, tak jako třeba, že Instagram, je to můj Instagram, moje pravidla. Jo, jo, takže proč budu řešit, nechápu lidi, že řeší tvůj život. Jo, každý máme svůj a samozřejmě, pokud jsi nespokojený ve svém životě, tak budeš chtít hledat chyby v nějakým, nebo v jiném životě někoho jiného. Neřeším je. Neřeším ne, vůbec. No, a co třeba ta, jako dejme tomu teď ta přicházející sláva, nebo jak to nazvat? Sláva. Jak to jako přijímáš, nebo víš, že ne, tak? Ne, já si nemyslím, že je to nějaká sláva. Jedno... No, jako tak víš, jak to, samozřejmě se o tom mluví, tohle, tamhle, tohle. Hmm. Vnímáš to jako pozitivně, jako že víš, jak je to přijímá? Když se mluví hezky a pozitivně, tak je to samozřejmě, se to hezky poslouchá. Ale pro mě jsou důležitější věci než tohle. A co třeba například? To zdraví? No, jasně, ale spíš víš co, jakože už to vemu třeba se ten vztah s tou Luckou. Pro mě je důležitější, že my se máme jako hezky, že na, je nám takhle dobře, než že si vyhrál nějakou zlatou medaili. No, no tak to, to je to prostě pro mě, hlavně já jsem teď i tu medaili, prostě Lucka je pro mě největší motivací. A jak já jsem to někde, myslím, v nějakém Topstaru říkal, že jako prostě ta medaile stejně byla pro ní, ale je to největší zlato. Ty ale jakoby, no. ty jako víš, jak na ní koukám. Ne, ty to není. Jakoby, ne, to už jako takhle, otázka, jak se máš, u Lucka se má dobře, já se mám dobře. Ale co jste včera dělali, Lucka chtěla tohle a to bylo fakt dost dobrý. Pro jaký by se dárek, já mám Lucka, dárky nepotřebuju. Tak já se ani nepřemýšlel. Ne? Ale jako samozřejmě, chápu to, dobře. Mám to tak. Ano, ale... Dobře. A dobře ty. Takže na otázky, co chceš a co máš, už se ptát nebudu. Vím, že prostě máš to, co potřebuješ, dobře. Mám všechno. Když tak, až přijde Luzka, se tam se spíš jít. Tak, tak, tak. Bych chtěla. Jak vlastně se mnou třeba spokojená, jo. Rozumím. No, asi takhle. Ještě se třeba ty dva bratry. Jo, vlastně, no. Tak já mám taky, že střížek a teď jen bratry. Vracíme se k té rodině. Je to, když jste asi zmiňoval mamku. Ano. Takže s mamkou máš tady ještě bráchy. Dva brácha, jsou mladší? Mladší, menší. Menší, fakt? Jako já prostě. Ale myslím, že úplně totálně rozdílní. Úplně? Jako opravdu, jo. Jednak vlastně můj mladší bratr, tak ten dokonce si vystudoval vysokou školu, takže byl fakt jako nadanej. No a teď čeká miminko, takže hrozně držím palce. Tyna. A co čekají, už víš, co čekají? A mi to myslím řekl. A... Dobře, střih, klapka. ale já si myslím, že to úplně... Asi není to nejdůležitější, já si myslím, že jsou takhle jako spokojení. Yeah. A ten druhý brácha? A ten je ještě mladší, on je asi o 9, o 8 let mladší jak já. Já si myslím, že se má dobře. Takže dobře. Já si myslím, že se mají oba dva moc dobře. Jo, no. A co mamka teda, ta ti podporuje teda ve vztahu ve všem a... Hrozně, no. Jako celkově ne, tak celý život jsem se nějak musela. Ale tak vlastně ono to začalo, vem si, že máš doma 3 děti. No. A vlastně všichni třetí sportujou, jako ono to ne... A co bráchové dělali? Fotbal. Jako fotbal. Baník. Prostě, no to nemůžu říct, že jsem v Praze. ale prostě, co ten fotbal, prostě brácha, ten mladší Roman, tak ten si myslím, že vlastně hraje snad za Ludgeřovice. Ale já bych to neskonil. No nicméně hraje pořád fotbal, jo. Ale ten sport, jenom se vrátím k té mámě, že vlastně, víš co, měla 3 kluky a vlastně ono... I ten sport dělat, že jo? Bylo to o penězích, příspěvky, kopačky. Takže dáme střih. Já jsem našla jenom jeden. Vy už točíte, jo? No, my jsme to dali autentický, aspoň to autentický. Ahoj. Je to akorát takže, právě. Jsem stali CDčko, takže budu poslouchat samozřejmě. Ale tam dokonce na tom CDčku je zpíváš dárek. Ne, to nechtěj, ale je tam dárek pro mě. Pro tebe? No. Takže si předáváte takové dárky vlastně, jakoby nevědomky. A teď mám tak co, byl vlastně hezky? Vlastně šikovný? Poslušně. Já totiž jsem si myslela teda, že vy byste seděl tady, nebo na tady tom, je to takový zvláštní tady. Tak já jsem aspoň vyšší. No. Ale já jsem v tom jak zapadlej vlastanec. A chceš jako? Ne, dobrý, děkuju. Já jenom že nerušáru na zem. Teď mám takhle. Ne. Tak jestli to měl celou já. Jo. Jsem tam seděl. Ježiš, jak říkal Filip, když byli spolu teďko v té Brazílii, říkám, Fildo, jak to v letadle, jak to zvládáš? On říká, no mami, já jsem kapesní, já se vejdu do kapsy, ale rád jak měl. Já bojoval, kamaráde. No to se nedivím. Strašný. A teď si vím, že jsme se posadili já, Kužel a Honzík Křivka. Jo. Všichni prostě hrubo přes 100 kilo.
A vedle sebe? A vedle sebe. Super. Jako fakt ten ta hodina a půl byla skvělá. Tak kluci, no. co vás zajímá, já musím jít, jo. Že dneska máme vánoční výzdobu po celém domě. No mě zajímá strašně, jak teda, já už jsem slyšel, Ber. Mě se hrozně vůbec jde teď. Co mám udělat? Tady si sedněte. Tak to je takový vodný. Tam dáme ho jako takhle. No já zkouším, co... A je to vidět? Já budu takhle držet na paně. Ne, to dejte někam tadyhle tak. Tak jak jste se teda poznali, mě zajímá jako vaše verze. Jako, já jsem řekl svoji, no, tak vám přesně. Já jsem si myslel, že se bavíte o sportu. To, to taky. To už nás nezajímalo, teď už nás nezajímá. No, já jsem zjistila, že v mém životě má spoustu věcí, vlastně skoro všechno logiku, jo. Takže i tohle to mělo logiku. Já jsem po obnovený premiéře Carmen utíkala před davem nějakých fandů a schovala jsem se za největšího chlapa v místnosti. To je všechno. Návodička. To je všechno. Bylo to vlastně spontánně a milý, shodou okolností a chvála Bohu tam ráda, nebyl s žádnou babou, ale byl tam s maminkou, tak jsem se nece s náma stchýní. Takže to takže takhle. A vlastně myslím si, že mi to ta Carmen trošku dlužila, protože já jsem tam měla docela těžký chvíle na začátku, ale to, tímhle tím se to Carmen spravila. Takže jsem to řekl no, zhruba stejně. Podobně. No. Podobně, no. Řekl jsi to podobně. Řekl jsi, že tě strašně chtěla, že jsi s ním zbavit, ale dobře. No, a jak je hodnej takhle jako přítel? No, já vždycky, když se mě někdo zeptá, jak se mám, tak říkám, a není to na mě vidět. Takže... Myslím si, že velikost muže se pozná podle velikosti úsměvu jeho ženy. Takže... A já nemám tam si hrajzky. Je to... Já jsem to vlastně včera zrovna shodou okolností říkala na nějaký tiskový konferenci, že vlastně můj muž mi dělá takové podmínky, že konečně mám všechny podmínky pro to, abych dělala tu práci pořádně. To znamená, já to teprve teďko rozbalím. Takže to se hezky poslouchá. Ne, někdy, já si myslím, že tak jak Pavel Vrba, moudrý básník, napsal jednou mi do jednoho textu, že to, co je pravé, je prosté jak dech. Takže náš vztah není ničím výjimečný. On do toho jenom všechno tak jako zapadlo, jako zubený kolečka. Všechno vlastně, navíc si myslím, že je Radek pro mě stvořený, protože já jsem potřebovala někoho, kdo se nebojí. A tím, že byl 7 let policajt, takže on se fakt nebojí. To se jim neřekl, že byl fízl. Ty jsi neptal. A má teda přehled o tom, co se kde děje, jen tak jako periferně sleduje, co se okolo mě tak jako šustne. Já jsem byl říkala, teď se ani neviděla, já jsem se tam s těma lidma fotila, nebo jestli já jsem viděla. No, takže tohle. A tím, že vlastně dělala taky pro primátory Prahy, tak se naučil být tím road manažerem. Tím, že je obrovský, tak má přehled o tom, co se v tom sále děje okolo mě. Vidí mě tak někde, jakože. A navíc tím, že má takovou jako milou povahu, tak mu nevadí ani takový ty fanoušci, který prostě se ho obklopí a on se s nima fotí a vím, že to nedělá kvůli sobě, ale kvůli mě, že je neodhání, protože ty fanouškové se chtějí fotit. No nemiloval bys ji. Tak jako by to máte naučit, ne? Ne, to, ale ono to není jednoduchý. Já jako myslím si, že volba partnera nebo najít partnera je jedno z nejtěžších asi věcí, co člověk jako má. Najít toho vhodného. A jako nám tak jako pasuje, protože ono být jako zpěvačka je sice hrozně krásně, ale pro toho chlapa to nic moc zajímavého není. Holka má být jako písnička, ale nemoc známa. Jsem strašně známa, já jsem taková všech. Já si myslím, že vás někdo už zná. No. Já jsem všech. No a chlapi to moc nedávají, ale tím, že Radě má ty 2 metry, tak z té vejšky se jako to s tím přehledem a pohodě. Jeho první reakce jsem přišel, no ty vole, teď jako víš, tak jako skouknu ty poháry, jak říká. Ne, tak já tam mám tady, sem nikdo moc nechodí, já sama nikomu moc nezvu, vy jste tady jenom z toho důvodu, že jdu se dělat to vánoční výzduba, jinak by jsem vás sem asi neto, ale jako je pravda, že občas někdy propadnu panice a Filip mě sem jako syn, mě se vždycky dovede a říká, mami, ty máš nějaký depky, prosím tě, podívej se. A já, jenomže, jako co je prostě, to, co je krásné, ale to byl nějaký rok a teď už je jiný, slavíci už nejsou. Co si teď budu teď vytahovat, že jich mám 20, když už nejsou? Nikdo to nemá, tak to je furt dobrý. Jo, to jo. Úřadující taky myslím. Bylo hrozně zvláštní, že když třeba točili upoutávky na nějakého toho Slavíka, tak si je ode mě půjčovali, aby jako mohla. A když odjížděli z domu, já jsem se strašně o kluky bála. No, jako si říkala, jak když kluci jeli do Brazílie, já jsem se taky bála. To jsme se báli my. No, já se nevím, ještě jestli tam seděli takhle všichni hodinu a půl, tak to musela být bomba. No, jako byla to fakt bomba. Jsem strašně ráda, že se to jako povedlo
myslím to vítězství, i když jsem samozřejmě se naučila, to nevadí. Že jsem, hlavně, že si připravili. No to připravili, jako podporazila. Takže já jsem byla hrozně zaskočená, když jako, to jste možná viděli asi na tom videu, jak jsem jako jančela, no, jsem taková trošku hysterická, ale to se na to povolání hodí, takže to je dobře. Emoce jsou důležité. No, ale je to dobře, protože teď už vlastně nikdo nebude říkat, to je ten Radek od té Lucky, jako. Teď všichni budou říkat, to je ten mistr světa, co žije s tou zpěvačkou. Takže to je dobrý. Chvála Bohu. A můžeš to hrát asi 20krát. Ještě aspoň 20krát. Aby se to teda říkalo. Ne, ale jak jsem... Říká rádi, že to ode mě chytil toto zlato, no. Jakože to je nakažlivý. Musíš udělat svůj místnost teďka tady. A budeš tady plnou poháru. Poháru. No. Já ti udělám místo tady. Tak. Ale jak jsem říkal, ale to není takový to úplně to nejvíc, co potřebuješ. Jako vyšlo to, je to jasně, fajn, ale... Jo, tak určitě taky to důležitější věc. Ale pro někoho jako je to důležitý, víš? Já si myslím, že se spoustu lidí prostě jakože čaplo za ten čuma. Jo, naštval. No? Na nějaký nejlepší vlastnosti Radkovi? Jo, tak to si poslechnu. Dáme jen tři, protože jsem tři. Spousta. No, tak jasně, já teda hrozně oceňuju smysl pro humor. Protože ženská musí si toho chlapa vážit, což taky mám za co. Protože není to jednoduchý. To, že co zvedne, je samozřejmě jako pro vás asi jakože fajn. Pro mě to taky, když já tomu nerozumím. Ale pro mě, víš co, to co dává, to, co se okolo mě děje, není to bžunda. Za to by měl dostat metál, prostě, že tohle to dává. Protože jako jak mu říkal můj bratr, když u mě nastoupil do týmu, kdyby viděl, kolik je u té práce, tak jdu radši do dolů. Takže to zvládne. Smysl pro humor, že my holky se musíme umět smát. Teda respektive takhle, my se chceme smát, takže když se směju, tak je to fajn. A nesmála jsem se, měla jsem roky, kdy jsem se nesmála. Takže tady ty dvě asi nejvíc, no. Tam řekl tři, máš ještě něco? No tak například, že jako jeho ego třeba nepotrápí to, když například jsem na jevišti a tam lidi řeknou a máte ho sebou, my ho chceme vidět. A já, tak co zavolejte, rád jo. Andrea, on má děkovačko, kdyby zaspíval si můj pán. A to je hezký. Takže říct, že si můj pán, to si no, třeba, to je jako... To je jako Drákula prostě, že? To je jako hezký. No, tak krásný. Myslím si, že to jako je fajn. Jak to bude samozřejmě člověk nikdy neví, plánovat se nedá a nemá. Ale teď je to fajn a doufám, že takhle vydržíš dlouho. No. To je dobrý. Já jako, jsem zaskočený, že já moc jako nemám teď otázky nějaký. My jsme žádný ani nepotřebovali. My ti řekneme úplně všechno. Já jsem zvyklá, že... To chápu. Že jako důležitý je vědět, co chci říct a potom si to řeknu na jakoukoliv otázku. To se naučil to zdobí. A bylo to jde. Mám skvělou učitelku. Co jiné, abych k tomu řekl? Já bych se jsem se chtěl ptát. Jako děkujeme, že jste přišli. No, já no, tamhle jsou dveře. Díky, mějte se. Já vždycky říkám, točili jste dvě hodiny, takže to se stříháte a na pět minut z nás uděláte inteligentní díky. Já tam zrovna dám celý, že? Zrovna celý, to je úplně autentický. Takže vás nemůže nikdo říct jako nic špatného vlastně. Já jsem zjistila, že když dám třeba na nějaké ty své sociální sítě, když tam dám nějakou práci, tak na to lidi tolik nereagují, jako když tam dám fotku s Radkem. Lidi mají totiž rádi příběh a mají rádi tu čistotu toho, že to je pravda, že to není jako nalhané, že se nedržíme za ruku jenom, když na nás míří kamera. A mají to rádi. Dokonce jako se mi stává, že třeba někam přijdu a vy jste tady sama. Takže tak to jsem si teda zavařila. Co teď s tím, viď? Ne, je to hezký. Tady v té době, kdy se lidi moc jako, kdy se děsejí a kdy jsou různý jako věci, které nás trápí, ať už jsou to slova jako, zprostý slova jako politika, tak je to dobrý, že lidi nutíme, když se na nás dívají, že se usmívají. Vy se jaký usmíváte? Já furt. A já jsem důležitě s tebe jako pav, ty jsi takový zaskočený. Já jsem úplně hodně. Většinou fakt jedeš jako fakt to máš to protože šlátý. Jako já jsem, dá se říct, jako, že, ne dá se říct, jsem nula. A už tam přeskakla. Ne, ale víš, jako, že děláš rozhovor vždycky, jako já dělám vždycky s někým, jako takhle. A pro mě to je jako fakt teď jako rozhovor. A úplně si říkám,
co vlastně budu jako říkat. Jako, víš, tak si jsem se vzpomněla, když tady byli jednou kluci v akci, to je takový pořád o vaření a my říkali, tak, tak to maso dáme a necháme ho přes noc prostě uležet. A já, co pak, kluci, to už je tady zůstali. Flám jako blázen. No. To už je teda lety, ale ráda na to vzpomínám. Takže jako, to je fajn, že jako se takhle jako cítíte jinak. Určitě. No. Já to připravím od mámy, samozřejmě, protože ona vás jakoby zná, nebo znáte, znáte se asi jakoby hodně dříve, když jste někde zpívala, ona tam dělala servírku, až jste se hodně bavili nějak. Takže vás znáš, že jsem takový, že máš takhle, buď v klidu. A já říkám, úplně, v pohodě. Teď, když je to takhle, v klidu úplně nejsem. Jo? Ale no, jako říkám, no, jako já jsem rád vůbec za to, že jsem mohl jakoby, udělat rozhovor s tebou, s vámi. Takhle. Jsou to dva vlastně zvláštní světy, které z dálky to vypadá, že k sobě nepatří, ale patří. Protože je, i já jsem vrcholový sportovec. Já třeba teď mám před sebou O2 Arenu a je to tak důležitý koncert pro mě, že musím se hlídat, už trošku se i děsím objímání, fanoušci se strašně chtějí objímat, už jim nestačí podpisy. Takže děsím se, aby náhodou, já jsem vlastně v kondici a musím v kondici, jak vy, když se na něco chystáte. Jako, není to vůbec jednoduchý. No, když pocit O2 Arena, že to skáču, musí je úplně neuvěřený pocit, ne? Jako, to je vlastně nejvíc, jako tady dá se. No, počkej, víš datum té O2 Areny? 10.12. Kdy? Prosím, teda. V aréně? Jo, já jsem jenom neslyšel. To, je to samozřejmě. Určitě bych tam šel, kdybyste někdo chtěl učit, měšte. I ty. Myslím, že to bude stát za to. A hlavně tam nebudu mít ráda Lucinku jenom jednu, ale budu mít dvě, protože já tam budu používat hologram, takže budu třeba zpívat sama se sebou, kde se tam někde zjevím. Je to dobrý. Já jsem tam třeba stála a dospívala jsem a rozplynula jsem se a lidi začali křičet, protože to jsem nebyla já, ale hologram. Tak když to vyjde, tak to bude krásné. A tak co bych ho pozvali do toho? Tak jo, přijdeš. Tak samozřejmě, že přijdu. S maminkou. No, to bych mohl. Perfektní. Tak s maminkou, tak bych jí mohl. Pozvat. Mohl bych jí, to, jestli by to nevadí, bych jí pozval jakože takhle přes video. Ano, za... tak jo. Tak já dobrou byl, minutku. Jo, takhle já myslím, že pojďte na tu. Ne, já právě si jsem to zvedal, tady jsem si zvedal někam. Myslím, že tady mobil. Někde zajetej. Bych jí jako takhle vlastně nahrál video. Protože, má to má ráda. No, ráda. Takže. Já bych to tak. Upravit. Ty, no. Pokáž, máš to pěkný. Takže, mami, ahoj, prosím tě. Asi neuhádneš, kde jsem. Večer. Ale neuhádneš, kdo tady ještě. Ty jsem já, Blanka. Já vám přeju krásný den. Já jsem vašeho sympatického syna a vás pozvala na svůj velký koncert do O2 Areny 10.12. Doufám, že máte volno. No. Bude to krásný. Určitě se udělám, mami, takže víš jak. Tak no, hezky. To já jsem moc rád, tak ale jakože fakt si to moc vážím. Jakože ukažte, jak to vypadá. To video, já si myslím, že výborně. Já tě poprosím, 2500 za víc. Pak mě zkásneš. Už točíš? Ano, už točím. Já že se napiju, to skvěle. Já už jsem jí vypil. No, já už víc nemám, takže to si šetřím. Hele, já tady musím říct si za mě jako upřímně, jo, že jako děkuju za pozvání, jako by vlastně vůbec sem. A děkuji, že jsi přijal vůbec pozvání, že přišla Lucka a všechno, to je pro mě jako zážitek. Děkuji za pozvání do O2 Areny 10.12. Aha, takže to už fakt bereš vážně, víš? Teď už je to vážný, teď už je jako fakt. Myslím, že to uděláme na tu kameru. Ale já jsem rád, že jsi přijel. A jestli chci říct něco jako já poděkování sponzorům, někomu víc, nějaký moto, jestli máš něco? Moto, lidi, nebo... moto mám v garáži. Ano. Jo. Sponzorům, tak já úplně moc sponzorů nemám, já samozřejmě mám takové ty spřízněné duše, takže určitě Extra Fit, to je číslo jedna. Přesto nejde vlak. Tak to je samozřejmě. Pak samozřejmě Harley Ostrava. Ano. Jako nejlepší to. Prodejce moto vůbec u nás. Harley. Jako pozor, jo. Royal. Ta voda byla... Ta voda je jako přesně tak, ty jsi to pochopil. Ta, no to jsem vůbec nevěděl. A hlavně Lucince. To tam muselo zaznít. To je největší podpora. Já nečekám z jího. Jsem rád, že jste přišli. Děkuji. Děkuji ti moc. Díky moc. A doufám, že se vám to líbilo. Sdílejte to, komentujte to, lajkujte cokoliv. Nebo spíš, ať to moc nekomentujte. Nekomentujte to. Takže to ne. Mějte se. Ahoj.